Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večera. Krimi o válečném pokladu, který chtějí zločinci vyvést za hranice. Drama člověka označeného za zbabilce. Nebo komedii o lidech bojujících s nadváhou. Axia Edelstein, Mrtví mezi živými a nebo Sedm hladových. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.